se vám líbí, co stál? Doufám, že už nebudu blej. Ty? Dobrý. No, tady se něco nepovedlo. Vidí Románku. Já? How much kilo do you have? 30 kilo. 30. Oh God. Good boy. Good one. Takhle se tady dělají silnice, hezky ručně, koušou do skály, krok za krokem, šílený. Milane, jaký máš pocit z dnešního dne? Ty vole, nohy mám jako bandasky. Je to úplný hnus. No, už jenom kousek. Tamhle, nahoru a jsme tam. No, tady jsou naši kucí. Jste hotoví? Ne, Roman není tady úplně čerstvý. Bude stačit, ne? Prostě jdu. That is good, she said. That's good.
Ty divo. Dvě piva, ale tři. Podníci jsou tady s tebou. Karamelky jsou tady. Jako tygr, ty vole, jako tygr. A jsem tady s krásnýma kreténama, vole. Myslíš jako s náma? A hledá perlu z Labuánu. Aleši, vypadni. Aleši. Aleši. Aleši, jdi. Jole, zase kamera. Ty má zase zatáčka, ty. They show you the dock, sign of dock. Kikiriki. Kikiriki road. A Prejže hovna nehoří, podívejte. Prosím vás, krátká instruktáž. Tady vidíte krásná kamínka. Komín. Dělej. Odkládáme. A zde vidíte jačí hovno. Jak dong. A přikládáme. Protože jačí hovno má daleko větší výřevnost, než jakékoliv jiné dřevo, které bychom tady měli k dispozici. Můžeme zavřít. Děkujem. Hoří, prostě hoří. A takhle se dělá čapaty. Takhle tady žijou a tady je Románek, který odpočívá a čeká na nás. A takhle holkám nakládají hnůj, aby to mohli nosit na zádech. A tamhle už ale makají, dokonce ještě nese dítě.
Tak tamhle někde bydlíme. Do hodiny by se tam mohli být. A zítra jistu přesedlo. Takže tam jdeme, tam je Dharmasala a doprava je Larky Pass. Jsme zhruba ve 4200 metrech. Ještě se tady relativně dobře dýchá. I když vydělané. Milan už nemluví. Tak jsme tady v basecampu pod sedlem. A někdy budeme spát. Tak co, kluci? Je. Tak je. Trošku sněží. Skvěle. Skvěle. Trochu sněží, ale snad to půjde. Takže jsme dorazili. Naobědvali. A začalo nám krásně sněžit. Tak jsou 2 hodiny a takhle se nám to tady otevřelo. Tady funíme jako blázni. A tamhle ten, dívejte na něj, bude v klidu. Diskotéka. Diskotéka. Namaste. Takže už se trošku zadýcháváme. Jsme skoro v 5000. A tentokrát máme aspoň hezký počasí. To je nádherně. Hlavně, aby to vydrželo. Be proud a lot. And God hear us. Paráda, že jsme tady. Paráda, jsme tady. Tamhle. Čelo kousek. Jsme tu. Jsme nečekali. Protože GPS klame. Hello. Namaste. Jsme tady. Jsme tady. High five. Jsme tady, Milanku. Jen pár metrů. Pojď. To bude taky na video. Pojď, jdeme. Pojď to, Sero. Jako jediný nechal značku uprostřed hor. Teď jí dáme na naši ruku. Tak uši. Hezky. Tak to tady navážem.
teče z ledovců. Něco jako tamhle. Krásný, co, Romane? Nádhera. Takhle nám tady vyhrávají od 5 od rána. A je teplo, je teplo. Vylezlo sluníčko a je teplo. Mane a mělo by to být pro ochranu před zlem. Naše auto a asi se k němu nedostaneme. Milánek se holí. Masážička kolem, konečně nebude smrdět. Aha. Nudle mu odšlo. Nejenom, že byl oholen, ale taky masírován. Se pozestalé. Jo. To je přivezli podle mě. Právě tady probíhá pohřeb a uctívání právě zesnulého. Staly rodiny, zejména chlapy, se musí nechat vyholit do hola, oblíknout do bílého šatu. Pak musí mimo domov truchlit několik týdnů. Na co se těšíte nejvíc, až přijete domů?
Takže na párek s rohlíkem, s křenem, s hořčicí a s pivem. Bože. Já půjdu na pivo. Pivo, no, pivo. Já půjdu na pivo. Milanek? Na Plzeň, no, Plzeň. Půjdem spolu. Kzíkom, kzíkom. Tam nás najdete. Jasně.